teď, Jindro, pojď prosím na pódium. Teď bych přivítala doktora Reisla, předsedu strany PRO. Jindro, máš slovo, užij si to. Já vám všem chci z celého srdce poděkovat, že jste přijeli ze všech koutů naší země, že jste vyslyšeli naše volání a že je tady dneska víc než 100 000 lidí. Děkujeme! Je nás tady tolik, že se nás začínají bát. Česká televize o tom vůbec nevysílá. Primátor Prahy, pan Hřib, nechal vypnout webkamery z Václavského náměstí. Tolik se nás bojí! A pan Fiala říká, že tady je skupina proruských aktivistů. Já myslím, že tyhle lajky, to nejsou lajky Ruska, co říkáte! Tady kolegové, kteří tady dneska zasahují. A psali mi ti policisté, jsme s váma, Kýdlož! Já jsem sice v kategorii politiků, ale také jsem právník. A proto tady musím za to všechno, co jsme tady dnes slyšeli, vznést veřejnou obžalobu vaším jménem. Já vidím Vlastimila Válka z apartheidu, protože diskriminoval a ponižoval neočkované lidi v téhle zemi. Já viním Janu Černochovou z podpory a propagace terorismu, protože jako jediná ze všech zemí OSN neodsoudila, de facto schválila teroristický útok na ruskou žurnalistku Dariu Duginovou. Já viním Víta Rakušana. Viním ho z porušování svých povinností, protože tady znovu zavedl cenzuru v této zemi a navíc opakovaně lhal o stících s mafiánským podsvětím ve své straně. Viním Josefa Síkelu za naprostou neschopnost zajistit dostupné ceny energií pro občany této země. Strašné, když máme ministra průmyslu, který si plete závěrnou a závětrnou elektrárnu. Má štěstí, že za hloupost se nezavírá v této zemi, protože by dostal 10 let minimálně. A Pekarová do životí. Já viním Zbyňka Stanjuru za to, že poskytl ČEZu 74 miliard korun, které ČEZ odeslal na Lipskou burzu a tím zásadním způsobem ohrozil energetickou bezpečnost České republiky. A viním předsedu vlády České republiky Petra Fialu z vlastizrádného jednání, neboť opakovaně a soustavně upřednostňuje zájmy Spolkové republiky Německo a nadnárodních korporací před zájmy občanů České republiky.
Tyhle lokajové cizí mocnosti se nás pokusili ponížit, pokořit a umlčet a teď se nás snaží ožebračit. A dělají to o to hůře, že k tomu využívají hodnoty, které tady vybudovali generace našich předků. Jsou to naše elektrárny, jsou to naše plynovody, jsou to naše ropovody, které oni teď zneužívají k tomu, aby zničili tenhle národ. A já vás chci z tohoto místa ujistit, ne, já vám dávám svoje slovo, že až zrealizujeme ty tolik potřebné změny a až snížíme ceny energie, abychom vám zajistili důstojný život, tak se osobně postarám, aby tyto lidé nesli plnou právní odpovědnost za svoje skutky. A víte, co ještě? My jim dopřejeme to, co oni nám upřeli. Dopřejeme jim nestranný proces před nezávislým soudcem. Jinými slovy, dopřejeme jim spravedlnost. Oni si mysleli, že jako součást skorumpovaného mezinárodního systému, který má k dispozici nekonečné množství peněz a masivní mediální podporu, která nás dnes a denně obelhává, aby udržela tyto loutky u moci, takže se jim nic nestane, že jim ustoupíme a že se jim lekneme. Ale já říkám, že nepočítali, že narazí na tak silnou hráz. To hrází jste vy, 100 000 lidí, kteří přijeli do centra České republiky říct, že my strach nemáme. Společně spolu dnes zažehneme plamen, který se rozhoří přes celou Českou republiku a kterou oni už nebudou schopni uhasit. Bude to plamen národní hrdosti, který nám zajistí po dlouhé době skutečnou suverenitu, svrchovanost, svobodu a nezávislost. Tentokrát to nebude sametová revoluce, bude to České národní povstání! Díky vám, teď tady svou pohody a můžu říct, že Česká republika dnes je a je připravená kráčet kupředu! A my jsme připraveni se za vás být, jsme připraveni být vaším hlasem a jsme připraveni vrátit tuhle zemi do rukou těch, kterým skutečně patří, do rukou občanů České republiky. Slibuji vám, že my neuhneme. Uhnete vy? Já vám moc krát děkuju, doktu, že jste přijeli ze všech koutů téhle země. Je úžasné vidět naplněný Václavák, tentokrát s českými lajkami. Díky moc, jste úžasný. Ať je český národ, ať je Česká republika. Díky moc. Nechceme vás přerušovat v potlesku. Jindro, děkujeme mockrát. Jindro je rozhodně jeden z nejnadějnějších politiků České republiky. To je můj názor. Děkujeme, Jindro.